Zdeňku, před náma je skutečně top zápas utkání s Rapakem Chrudim. De facto o první místo. Baltic Flora má formu, ty máš formu, tak co udělat pro to, aby se forma držela dál tebe i Baltic Flory v pátek? Tak jít do zápasu naplno, samozřejmě budeme chtít vyhrát, i když je to pořád základní část a rozhodovat se bude až v playoff, ale přece jenom s Chrudimi je každý zápas, jo, to říct. Je sváteční a prestižní. Prestižní, to je to slovo, co se chtějí, prestižní, takže my určitě do toho zápasu budeme naplno a budeme chtít vyhrát. Může se stát to, že pokud vyhrajete nad Chrudimí letos už po třetí, nebo v této sezóně už po třetí, tak může být psychika výrazně na vaší straně před případnými finálovými boji? Tak já si myslím, že playoff je úplně o něčem jiném. Přece jenom ty zápasy tam ty soupeři jdou úplně naplno, tam se člověk tu hlavu úplně vyčistí a to jsou úplně nový zápasy, takže já si myslím, že když dejme tomu tu Chrudim porazíme, tak furt je to natolik silný a silný soupeři, psychicky silný, že je to nerozhodí. K vítězství by vám jistě pomohla i plná hala. Jak důležité pro vás bude, aby vás diváci podporovali a přišlo jich co nejvíc? Tak bylo by to super, ale musím teda pochválit fanoušky, protože zatím chodí, bych řekl, i čím dál tím víc. Myslím si, že to je i to naší hrou, že bych řekl, že je to lepší a lepší, že dáme víc a víc gólů. Takže tímto bych jich chtěl pozvat na utkání s Chrudimí a doufám, že budou fandit tak, jak doteďka fandí, protože doteďka to bylo vynikající a moc jim všem děkujeme.